Ahoj, já jsem Markéta, zdravím vás a zdravím vás tady s naší kočkou Kazy, která na mě tady tak vražedně kouká a čeká, co jako bude. Já bych vám dneska ráda přečetla kousek, vlastně úvodní kapitolu z knížky Tajemný hrad Svojanov, což je jedna z mých oblíbených knížek z dětství. Napsal ji Bohuslav Březovský a vypráví to z pohledu Františka Povídálka, což je jeden z kluků, kteří tráví prázdniny právě pod hradem Svojanov. A jelikož hrad Svojanov je tajemný, je opředený různými pověstmi, tak i fantazie Františka Povídálka a jeho přátel samozřejmě pracuje na plné obrátky. A v knížce nám vlastně objasní, jak to tam ve skutečnosti s těmi strašidly bylo nebo je. A já musím říct, že následně knížka inspirovala i k výletu právě na hrad Svojanov. Je to hrad reálný, teď už je akorát zrekonstruovaný velice pěkně, takže určitě se tam klidně jděte podívat. Schválně uvidíte, co ještě stále má ze své tajemnosti a jestli tam třeba potkáte strašidla právě z této knížky. Když si třeba otevřete knížky hradu Svojanov, tak tam jsou pověsti jiné. Takže otázka je, kdo mluví pravdu. Jsou to pořád jenom pověsti, ale tohle je teda psané prostě jako vyprávění z těch prázdninových dobrodružství Františka Povídálka a jeho party. Co je strašně pěkný na tomhle vydání, je to asi moje nejoblíbenější vydání, já jsem se koukala na další a myslím si, že tohle je prostě bezkonkurenčně nejhezčí. A to proto, že vlastně se tam prolínají fotografie a ilustrace. Respektive fotografie hradu Svojanova jsou obohacené o kresby nebo malby těch strašidel, které tam jsou, a i o tu partu, která to tam prožívá. Jak už jsem řekla, autorem textu je tedy Bohuslav Březovský, ačkoliv podtitul knížky je tedy Paměti Františka Povídálka, což je právě kluk, syn Hajného, a ten to celé vypráví ze svého pohledu. Autorem těch ilustrací, které tam jsou, které tu můžete vidět, je Miroslav Váša a autorem fotografií Bohumil Straka. To vydání, nevím, jestli jsem už říkala, je z roku 1969, proto ta knížka už je taková jetá, už to hodně zažila, takže nedá se holt nic dělat. Ale jak říkám, inspirovala si k výletu, tam s náma určitě byla taky, takže neváhejte se tam vydat taky. Jestli máte rádi tajemno, pověsti, duchařinky a podobně, jako já jsem měla ráda tyhle ty věci už od dětství a mám je ráda pořád, tak si myslím, že se vám knížka bude líbit a že vás opravdu k tomu výletu i inspiruje. Takže já už vám za chvilku přečtu úvodní kapitolu, ale ještě vám předtím ukážu pár obrázků, pár fotek a ilustrací, které tam můžete vidět. Tady například je pohled na hrad Svojanov. Takhle už, jak jsem říkala, dneska hrad nevypadá, vypadá lépe, není už tak zříceninózní. Je zrekonstruovaný, to se můžete kouknout na stránky. Ale pak už další fotky jsou vlastně proložené právě těmi ilustracemi těch strašidel a tak dále. Takže tady je třeba motýl smrtihlav. Co je hrozně pěkné, že vlastně právě ty ilustrace jsou zakresleny do těch míst, kde se ty strašidla skutečně měly objevovat. Takže až tam pojedete, tak můžete hledat právě podle těch fotek ta tajemná místa. Tady je třeba bezhlavý holič Kubíček. Můžete vidět. A třeba tady je paní Hamrlíková, která skáká z hlásky. To se dozvíte už i v první kapitole. Tak a tady vám ještě ukážu celou tu partu, která prožívá ta dobrodružství. Jo, zase je to zakresleno v té fotografii. Jak vidíte, jsou to samí kluci a jedna holka, Jindřiška. A ještě třeba tady. Tady je pan Hamrlík, který jezdí každou noc na ohnivé svini. O tom se taky dozvíte. Takže já už bych přešla k přečtení té první kapitoly, která se jmenuje Kdo se bojí, ať naleze na hlásku. Tady vidíte úvodní ilustraci k té kapitole, je tam ta hláska právě.
a kluci, kteří na ní koukají a nad ní kavky. To všechno, co vám chci vypravovat, je pravda pravdoucí. Kdo tomu nevěří, ať tam běží nebo jede vlakem. Jinak vám to dosvědčí Michal, co je jeho tatínek v Podhradí kovářem, i Jirka Špaček, i Ferda Padrlík, i Ryšavec. A na Karkulína docela nic nedejte. Má na mne vztek, protože jsem mu dokázal, že toho smrti hlava nechytil o půlnoci v Hradní síni. Nýbrž, že ho vzal tatínkovi ze sbírky. To by dovedl každý a každý také ví, jaké má pan Karkulín sbírky motýlů a že nám je nikdy neukázal. Kdežto já jsem tu štiku chytil vlastnoručně do tatínkova podběráku. Vždyť u toho byl Ryšavec. Dříve, než začnu líčit svá dobrodružství, vypíši vám stručné dějiny hradu Svojanova, na jehož rozbořené hlásce je tolik kavek, jako na žádném jiném hradu v Čechách. Na tu hlásku vylezu taky jenom já sám, ostatní se vymlouvají, že se jim točí hlava kdesi cosi. Ale ať, kdo se bojí, ať naleze na hlásku. Zejména takový Karkulín, který chodí jenom na procházky a ještě s tatínkem. Jak pak ten může vědět, jak veliké jsou lesy, které se rozkládají kolem hradu Svojanova, když nikdy nebyl na hlásce? A když neví, jak veliké jsou to lesy, nemůže ani vědět, co se v nich děje. Neví nic o strašidlech, nikdy také žádné neviděl a nepřispěl ničím k vysvobození pana Hamrlíka nebo holiče Kubíčka. Nemluvil nikdy s kostelníkem Hadra Bouba, neviděl ani žádné z kouzel baby Kalafuny. Ale že byl hrad Svojanov dostavěn ve 13. století za krále Václava II., který dal raziti zlaté mince a za něho španoval v Čechách mor a záviš z Falkensteina, to nemůže popřít ani Karkulín. Hrad patřil původně panu Záviši a líbil se mu tak, že tu prý slavil slavnou svatbu s uherskou princeznou. Zapomněl však na něj pozvat krále Václava. Ten ale přijel nepozván, nijak se při hostině nepohodli a král Václav začal pronásledovat svými vojsky pana Záviše od hradu ke hradu, obklíčil ho na zámku Hluboká a tam ho také zajal. Kázal ho popravit ostrým prknem hned na té louce, co se rozkládá pod hradem. Později jsem se dozvěděl, že to nebylo prkno, nýbrž plkno, jak se dříve říkávalo ostrému meči. Ať prkno nebo plkno, pan Záviš byl o hlavu kratší a hrad Svojanov spadl do klína králi Václavovi II. A pan Záviš umíraje jistě si umiňoval, že příště bude poslouchat i svého krále. Od té doby jezdili na hrad Svojanov všichni čeští králové, nepochybně nejraději na jaře, kdy kvete na hradbách bílý a modrý šeřík. Pro samé války neměli ani peníze, ani čas starat se o Svojanov a tak hrad pustl a pustl, až spustl tak, že sem foukalo skrze drolící se zdi. V komnatách bylo zima, měsíc svítil do pokojů a myši měli hnízdo v každém koutu. Proto, když Svojanov koupil pan Hamrlík, nemohl tu už bydlit a vystavil si na bývalém nádvoří nový zámek. V němž žil s paní Hamrlíkovou a se svými syny, kteří prý mu z domova utekli. Nebylo divu. Pan Hamrlík byl, podle vyprávění pana řídícího Kulhánka, člověk zlý, který byl své syny. Služebnictvo a dokonce i paní Hamrlíkovou prý tak týral, že už to nemohla vydržet. Vyšpahala se jedné noci na hlásku starého hradu a skočila dolů. Ukrátila tak své utrpení. Pana Hamrlíka však stihl také zasloužený trest za jeho ukrutnost. Jak vypráví pan řídící Kulhánek v knize Pověsti hradu Svojanovského, nenašel ani po smrti pokoje. Každé půlnoci objíždí staré nádvoří na ohnivé svini, která uhání zadkem napřed. Vysvobodí ho prý člověk, který hodí pod nohy uhánějícího zvířete černou slepici. Ale řekněte, komu dnes může záležet na panu Hamrlíkovi? Na Svojanově ho stejně nikdo nepamatuje. Každému bude líto černé slepice. Z té může být ještě dobrá polévka s nudlemi nebo pečinka. Ale z pana Hamrlíka ani při nejlepší vůli nemůže být nic tak dobrého. Naopak spíš jenom nepříjemnosti, jak ještě uvidíme. Ve skutečnosti bylo všechno jinak, než jak vypravuje pan řídící Kulhánek v pověstech hradu Svojanovského. Přišli jsme na to, že pana Hamrlíka
nemůže vysvobodit žádná slepice. Ani stará, ani mladá, ani černá, ani bílá. Nýbrž střep začarovaného zvonu. Břitva holiče Kubíčka a čbán zázračné vody ze zasypaného svojanovského sklepení. Ale už zase odbíhám. Tak tedy, po Hamrlících tu vládli Hastrlíci. Po Hastrlících Kasprlíci. Teď už tu nevládne nikdo. Hospodářství, které patřívalo k zámku, spravuje pan král a pan účetní Karkulín. O starý hrad se prý stará památkový úřad. Jinak, jak uvidíte, v létě a hlavně o prázdninách se tu děje všechno možné. V zimě, když zapadnou cesty vysokým sněhem, tu bývá i smutno. Tak to byla první kapitola z knížky Tajemný hrad Svojanov od Bohuslava Březovského. Zbytek už si budete muset přečíst sami, pokud vás to zaujalo. Věřím, že vás to bude bavit, pokud ty duchařinky máte rádi. A říkám, vydejte se třeba na výlet. Tak si to užijte.